Mervás. Country počasí. Dnes bude v Čechách většinou zataženo místy mrznoucí nohy, občas i polojasno. Nejvyšší teploty přes den vystoupí na 0 až 4 stupně Celsia. Na východě může být až 7 stupňů. Mírný jihovýchodní až jižní vítr bude foukat rychlostí 3 až 7, od nižších poloh s nárazy kolem 15 metrů za sekundu. Tento týden v Kauflandu potěšíme i Míšu. Nejenom pro ní jsme se značkou Intero připravili dílerský toaletní papír 30 rolí za 129,90 až do 30. listopadu. Kaufland. V Plameo právě teď Black Friday slevy na Kaufland. Nakupte vánoční dárky se super slevou 15% na splátky. Více na Plameo.cz. Zarezervuj si podvolnou páře. Skontroluj přepoje. Asi, že se bojí o smlouvu. To já nemusím. No jo, elektřinu od pres jsme měli už, když jsem byl malý. A máme jí doteď. Když přežili 120 let, tak je letošek nezastaví. Pre, pořád jsme energií tohoto města. Více na pre.cz. Přemýšlíte, čím obdarovat své blízké kolegy nebo přátele? Skáníte dárek, který zaručeně potěší? Víno z vinařství Godber.